3, 2, 1, akce! Růžena Peroutková je 34-letá maminka na mateřské z Chotěnova. Zdálo se jí, že disciplíny jsou celkem lehké, a tak jí rodina přinutila se přihlásit. Vítejte! Jste růžen taky nějak stvrdla teďka. Stuhla. Stuhla, no. Jste tady dobrovolně. O, dobrovolně jsem tady, to je jasný. Tak, že jo, o nic nejde. Ze vzduchu nemáte nějak, nebo z výšek, strach. Myslím, že ne. Dáme dvě peřiny pro vás. Tam máte paní dokonce poštářek, která nepřidává. Ale tak tam bych se určitě netrefila. Růžo, kolik vsadíte? No, vabang je. Vabang, no prosím. Růžo, vy nechcete kapsu, ne? No, byla by dobrá, ale zase ráda si zahraju. Vážně? Vážně. Hejte, Růžo, abyste na to nestrla tady, jo? No, ale... No, já vím, no, tak já. Hoďte to, tam skválně si budete mít... Já! Je Růža na startu. Co myslíte, zvládne tuhle disciplínu? Já osobně bych řekl, že ano. 3, 2, 1, akce! Růža, pojď! Pojď tu zpátky na řeči! Pojď! Růžo, přidej! Růža se ale snaží. Růžo! Zpátky na žebří, pojď! Máš ještě 25 sekundy, pojď! Růžo, žebří! Růže se snažila, to jste konec konců viděli, ale práska disciplínu splnila. Na jejím kontě je zatím nula. Chcete pořád hrát, Růžo? Samozřejmě. Jo, dva. Růžo, máte 1400 korun. To je 400. Málo. Počkejte, už sázíte? Už sázím 400 před. Nepřemluvím vás za víc. Ne. Takže 400 sází Růža, no dobře. Růženka, podle mých posledních informací jste u televizního přijímače říkala vabank. Já vím. Že je nesmírně jednoduchý. Některé disciplíny. Některé. Já jsem neřekla všechny. No. A celá rodina řekla, Růžo, běž teda. Ne, oni nemohli poslouchat to moje kecání s prominutím. No. Tak řekli, když jsi tak chytrá, tak si to jdi vyzkoušet. A Růžo, vy jste byla tak chytrá, přišla jste. Ano. Chytrá jste byla. Já bych řekla, ty spíš blbá. Růžo, nastartujte labirint. Oh, tvoj. Ano, vyzkoušíte si to. Stačí se dostat z korálku na korálek až na ten korálek nejmenší a posadit se na něj obkročmo a mají na to celou jednu minutu. Růženka je z toho úplně vyřízená. Růžo. 3, 2, 1, akce! Růžo, neboj, pojď, Růžo! Výborně, dobře! Pojď! Rýmí se s těma koulema! Růžo, neboj se toho, hod na koníčka! Dobře, Růžo, pojď! Nevadí, pojď ještě 20 vteřin! Růžo, neboj se! Ho! Výborně, seš dobrá! Růžo, pojď! Jedeme, Růžo, 10! Růžo, zkus to! Růžo, vy půjdete trošku do kopce, ale to byste ale zvládnout mohla. Vabank! Vabank!
Růženko, neskažte mi náladu a hoďte tam tu hru. A co když ne? Já už se vám nechce, co? Hezky!